nemusím už drhnout, už se můžu u nás doma do něčeho vrhnout. Už je to tady, nejedno znám řemeslo, rozjedu to, divil bych se, kdyby mi to neneslo. Hodně nápadů z dnešního receptáře vám přeji všichni, kdo se podíleli na přípravě tohoto scénáře a také ti, kdo ten scénář tady ve studiu číslo 2 na Kavčích horách budou dneska realizovat. Ale připomínám, že všechny podrobnosti k jednotlivým kapitolám tohoto scénáře jsou od pondělka v našem telefonním informačním servisu, který má například v Praze číslo 110 nebo v Brně číslo 117 a je v 11 českých, moravských a slovenských městech. Pokud spoje u vás zatím náš informační servis nemají, povězte jim, že tuhle maličkost si mohou snadno zařídit. Takže od příštího receptáře už nemusíte volat pro každou informaci do Prahy. A já vám teď povím, co ten dnešní scénář vlastně obsahuje. Podnikatelům přineseme ve 30. minutě zajímavé informace z České obchodní a průmyslové komory. Zdá se nám, že nepřibývá služeb, které potřebujeme, a tak navštívíme jedno pražské sídliště a majitele malé drogérie se zeptáme, jestli prodávat to, co lidé potřebují, je opravdu tak nevýhodné. A také se dozvíme asi tak v 21. minutě, jaké starosti mají naši zubní lékaři, kteří přecházejí na soukromou praxi. Hraje u vás kino? My vám představíme majitele jednoho kina, který hledá nápady, jak na tomto podnikání neprodělávat. A také vám občas nevzali zpátky zálohované lahve? Dneska se v 11. minutě receptáře dozvíte, jestli na to mají v obchodě právo. Ale ze všeho nejdřív si budeme povídat s jedním malým podnikatelem o jeho zaměstnanci a jeho sociálním zabezpečení. Protože někdy se nám zdá, že je to v rozporu s takzvaným selským rozumem. Jsme tady s panem Pavlem Tíkalem z Pražské správy sociálního zabezpečení připraveni ve studiu poslouchat nejen písničku Ivana Mládka, ale především starosti drobného podnikatele, který si často, jak uvidíte, neví rady s tím, jak je to vlastně s tím sociálním zabezpečením. Na jazyk mi slina, blůzka de čelina, z ničeho nic vynesá. Ach jo, čí pak je to vina, že klade čelina mají nepříjemné klima, není žádná psina, celou šichtu čuchá v klích. Pane Řehaku, můžu vás na chvíli vyrušit? Já jsem se chtěl zeptat na jednu věc, potřebuje drobný řemeslník, jako jste vy, zaměstnance? No tak v zásadě potřebuje, vzhledem k tomu, že tato práce není vůbec lehká a je potřeba, pač role má 75 kilo, takže to sám jeden člověk nezvládne. Kolik zaměstnanců máte vy? No, mám jednoho teď, předtím jeden pomáhal a ten odešel, protože si myslel, jako, že je vykořisťován, vzhledem k tomu, že si pletl obrat jako získám. Povězte mi, kolik vy musíte z toho, co vyděláte, vynaložit asi na nákup dalšího materiálu? Zhruba takových 75-80%. Co se pro vás, pro drobné řemeslníky, změnilo teď po novém roce? No já bych řekl, že pro drobné řemeslníky se to změnilo, že se toho změnilo dost. Hlavně spíš k horšímu, vzhledem k pojištění a k těm různým částkám, protože ty odvody jsou poměrně vysoký a to pojištění též. Rozumíte vůbec těm odvodům a tomu, jak se to vypočítává? No, teď už jo, ale dalo mi to hodně práce, než jsem se dopídil k tomu, abych teda věděl, co s tím.
Pověste mi, kolik svému zaměstnanci platíte, ale naopak, kolik vás zase stojí. No, tak platím podle vykonané práce, to znamená podle toho, kolik metrů uděláme, ale to, co vydělá vlastně na sebe, tak musí vyprodukovat jednou tolik, abych já mu mohl zaplatit, když mu zaplatím 3 000, tak musí udělat minimálně 6. A z toho mi nezůstane vůbec nic. Můžete mi tyhle ty vaše počty vysvětlit? Mohu. Vzhledem k tomu, že pojištění teďko zaměstnanec zaplatí 4,5% a 9 a já za něj zaplatím 27% sociální a 13,5% nemocenskou, takže v zásadě je to 49% celkově teda. Takže zaměstnanec si z toho zaplatí těch 13 a zbytek teda zaplatím já za něj. Náhle potkám syna, tež klade čelina, jak jde také spina, slyšel asi moje blues. Ach jo, vybuchl jak mina, jaké máte klima, to je vaše tátovina. Proč se zapomíná na ochranou pomůcku? Vy jste, pane Tíkale, vlastně vedoucí odboru, který se zabývá těmi samostatně výdělečnými osobami, jestli to říkám dobře, a jejich zaměstnanci, těmi drobnými podnikateli. Zabýváte se jejich sociálním zabezpečením. Myslíte si, že už tomu ti drobní podnikatelé dneska rozumějí? Myslím si, že tomu ještě stále nerozumějí nebo nerozumějí tomu tak, jak by měli, protože právě na základě vašeho příspěvku je vidět, že i tento soukromý podnikatel má stále ještě nejasnosti tom, co to je zdravotní pojištění, co to je nemocenské pojištění, a vlastně i na konci si pletl tu procentní sazbu toho zdravotního pojištění. On tam říká o tom, že to platí 13,5, on platí 9% vyměřovacího základu. Já si ovšem nemyslím, že je to jeho vina. Víte? Já si myslím, že toho je nějak moc a že se to nedá zvládnout. Jak to zvládáte vy v Pražské správě sociálního zabezpečení? Samozřejmě my to také zvládáme s potížemi, protože tento předpis byl vlastně schválen v listopadu roku 92. Již v prosinci byl novelizován a jsme teď v březnu a víme, že se chystá další novelizace tohoto předpisu. Takže i naši pracovníci se to učí jaksi kontinuálně za pochodu a mají sami s tím problém se s touto problematikou seznámit. Na tož vlastně ještě instruovat ty soukromé podnikatele tak, aby pochopili a věděli, na co jde. Já si myslím, že například jeden z mnoha problémů. Přijde takový na venkově drobný podnikatel odpoledne ze zaměstnání a dělá nějakou službu, třeba klade lino, tím se těžko na venkově uživíte jako samostatnou profesí. Vezme si takového pomocníka, nebo možná, že jde ještě pomáhat podávat prkna do truhlárny a všude se za něj musí zaplatit to sociální zabezpečení. Takže někdy je jeden člověk pojištěn taky třikrát. A přitom já si myslím, že nedostane 3 důchody. Tady od ledna letošního roku došlo ke změně, protože každá činnost, která nám založí účast na nemocenském pojištění, potažmo vlastně i na tom sociálním zabezpečení, tom důchodovém, jak říkáte, ty 3 důchody. Takže pokud ten pracovník tu činnost 3x vykonává, je 3x pojištěn. Samozřejmě 3x odvádí pojistné, 3x za něho platí i ten zaměstnavatel, ale třeba v oblasti nemocenského pojištění, konkrétně třeba nemocenské, ten pracovník také dostane z těchto činností zaplaceno 3x, i když pouze do určité hranice 190 korun hrubé denní mzdy. U toho sociálního zabezpečení je ovšem taky hranice. Samozřejmě i důchody jsou vypláceny do hranice 3800 korun. Teď se uvažuje o tom, vlastně od března už platí novela, že to bylo 4200. A ten vyměřovací základ, z kterého se vlastně ten důchod vypočítává, má omezení na tom konci, na té horní hranici 10 000 korun. Takže pokud si někdo vydělá ze zaměstnanců více než 10 000 korun, vlastně tu částku na těch 10 000 korun už nemá zhodnocenu v tom důchodu, který jednou dostane. Můžete nám poradit, jak se proplést tou houštinou předpisů? Kde najít tu cestičku, aby to lidé začali chápat? Já se přiznám, že sám s tím mám obrovské problémy. Samozřejmě to houšť předpisů, jak říkáte, seznámit se s tím lze teda prostřednictvím sbírky zákonů, kde ty předpisy jednotlivé vycházejí. Máme tady s sebou časopis Národní pojištění, kde také vlastně vychází komentáře, zákony, předpisy,
včetně příkladů. Máme tu číslo 11.12, kde přesně výklad zákona a pojistné na sociální zabezpečení, včetně konkrétních příkladů. A pak samozřejmě třetí varianta, zeptat se na příslušné správě sociálního zabezpečení na ten svůj konkrétní problém. Jaké chystáte sankce, jaké chystáte penále pro ty, kteří to nepochopí? Sankce žádné nechystáme my jako pracovníci, ale sankce přímo ukládá zákon o pojistném na sociální zabezpečení a příspěvek zaměstnanosti. Takže tam je jednou z těch sankcí je penále z prodlení, které je ve výši 3%, a je tam pořádková pokuta za nesplnění určité povinnosti. Takže teď už máme březen. Ten, kdo nezaplatil ty dávky v únoru, co ho teď čeká? Ano, ten, kdo nezaplatil v únoru za leden, vlastně již teď v březnu musí zaplatit pojistné, které dluží za ten leden. Vlastně měl zaplatit ho v únoru a plus 3% té částky, kterou dlužil v měsíci únoru. Zákon na ochranu spotřebitele, paragraf 18. Vratné zálohované obaly, v nichž se prodávají výrobky, musí být v provozovně, kde se výrobky v takových obalech prodávají, vykupovány po celou provozní dobu. A nebo jinak, výkup vratných zálohovaných obalů nelze vázat na nákup zboží. Množství vykupovaných vratných zálohovaných obalů nesmí být prodávajícím omezeno. Paní doktorkovi, časopisu Zápisní spotřebitele a jde samozřejmě zákazníka spotřebitele. Jenomže tenhle ten zákon spotřebitelský, já myslím, že má mezery. No, z hlediska nás spotřebitelů mezery nemá, protože je v platnosti od 1. ledna 1993 a pokud se budeme bavit o vykupování prázdných lahví, tak je tam stanoveno, že my jako spotřebitelé můžeme vracet lahve bez omezení, čili prodejci mají povinnost ty lahve brát. Vy hájíte spotřebitele, zákazníka, my jako receptář pro podnikavé máme trošku za povinnost hájit obchodníky, podnikatele. Pane Bartoši, jak to vidíte vy? No, je to tak, my vykupujeme do omezení, bez omezení, ale dělá nám to potíže, jak vidíte zde, ty haldy za 1 000 000 korun, takže nám to dělá, že budeme muset omezit z toho důvodu, že nám to odběratele, dodavatele neberou. Počkejte, vy jste říkal, že tady máte, lahve za 1 000 000 korun. 1 000 000 korun s basama, jo? No, to lahve a i ty obaly, to bude k 1 000 000 korun. Ono, jak to vypadá v takové té denní praxi s výkupem lahví? V denní praxi to vypadá asi tak, že se vykoupí 5 až 8 tisíc lahví za den od zákazníků. Zatím bez potíží, neděláme žádné problémy, ale jak říká šéf, budeme muset udělat určité opatření nebo nějaké omezení. Protože když přijde zákazník, má, nebo starý zákazník náš, má 5-6 lahviček, vůbec nikdo nic neřekne, ale přijde zákazník a má třeba 2 tašky lahví, 40, řekne nám, vrátil jsem se z dovolené, vrátil jsem se ze zájezdu, musím to vrátit. Teď to už jako je velice sporné, těžké, je to pravda, není to pravda a už s tím máme problémy a tím se nám ty lahve tady hromadí. Jenomže, pane Bartoši, vy chystáte jakási opatření, jenomže každé to opatření bude vlastně proti tomu zákonu, který byl schválen. Ještě taky tak. Z toho důvodu, že nám to neodebírají, ani nemáme basy, jak vidíte, to je v zelinářských bednách. Tudíž musíme omezit výkup i ty lidi, kteří u nás vykupují nebo nakupují. Dostanou to, omezíme všechno, protože to ani nejde. Ale chci od vás pomoct, aby podle zákona se chovali všichni dodavatelé a brali neomezeně. A neomezeně, oni přivezou 50 bas a vemou jenom 50 a už jsme v tom jim. Paní doktorko, jak vidíte, pan Bartoš se chystá porušit zákon, co vy na to? No bohužel není sám, setkáváme se s tím, že chudák spotřebitel teda jde obtížen taškou v domnění, že platí zákon a setká se s cedulkou prostě jenom proti papírku, že jo, a známe to, prostě ten kolotoč se pořád opakuje, takže porušit zákon, já se nedivím těm problémům, co mají, ale zase my chudáci spotřebitelé, co máme dělat s těma lahvema? A kde budeme hledat řešení? No asi bychom měli hledat my, spotřebitelé těžko, ale legislativci by měli hledat řešení. Už jsme tu měli majitele, obchodníky, nájemce všeho druhu, například minule dokonce majitele vodní elektrárny. Ale nájemce kina, toho jsme vám ještě nepředstavili. Tohle je pan Alexandr Valoušek z Velké Býteše. Já vím, že jste si před rokem pronajal ve Velké Býteši kino. Jak to vypadá? Jak to prosperuje? Kolik jste vydělal? No, neviděl jsem nic. A sice proto, že dnešní politika státu příliš kultuře nepřeje.
Je to zaviněno tím, že náklady jsou mnohem vyšší, než bývaly dřív, kdežto příjmy, které plynou zejména ze vstupného, tomu neodpovídají. Kolikrát se zvýšily například náklady na provoz kina? Náklady na provoz kina se zvýšily u mnohých položek až o 300%, kdežto vstupné maximálně o 50%. Ovšem, jestli se nemýlím, tak i tenkrát, když ty náklady byly o 300% nižší, tak se na kinech vždycky prodělávalo. Máte pravdu, vždycky se prodělávalo, ovšem ne tolik jako dneska. Dřív, pokud vím, městský úřad v Bíteši dotoval kino částkou 150 až 200 tisíc ročně. To ještě nikdo v té době nevěděl o zdražení vstupů. Mm-hmm. Dnes, pokud bychom měli to brat aritmetickou řadou, museli by být dotace daleko vyšší. Kolik jste dostal dotací do kina? No, za rok 1992 jsem nedostal ani korunu. Kolik vás je takových nájemců kina, třeba tam na Jižní Moravě? No, pokud mám informace, jedná se o kino Panorama v Kyjově a o kino ve Valticích. Jsou ještě další určitě, ale není nás moc. Jsou na tom všichni stejně jako vy? Předpokládám, že ano, protože vzít si do nájmu kino na malém městě nebo na vesnici je víceméně dobrodružství. Víte, ale nepodniká se proto, aby se prodělávalo. Co děláte proto, abyste na tom kině přece jenom vydělal? Vy tam určitě vymýšlíte řadu programů. Jaké? No, ono nám totiž nezbývá nic jiného. Jsem k tomu nucen, abych si vymýšlel tedy nejrůznější doplňkové programy a akce, na kterých se alespoň dá trochu vydělat. Každý pátek a sobotu v předsálí kina provozujeme diskotéky pro mladé. Dál potom se snažíme o to, aby nás Arkona obsazovala reklamou, za kterou platí. No a v neposlední řadě zveme umělce, aby nám taky zpestřili program kina. Je třeba říct taky to, že je velice pečlivě programován prostě měsíční program kina, proto abych dostal co nejvíc lidí do kina. Co tam promítáte? Co tak lidi dneska zajímá? A v čem je ta smůla? No, je to opravdu smůla, protože lidi dnes zajímá prach obyčejná komerce. Já tomu říkám filmy bez ceny. Jako jsou prostě Komando a Terminátor. Prostě škvár. Ale na to je úplná jistota, že budete mít kino plné. Na druhé straně máte druhou jistotu, že pokud nasadíte do kina 8 Oscarový film, máte kino prázdné. Podle mě je to zaviněno teda prostě určitou takovou prostě myslíte si, že absenci v kulturnosti národa. To je možná, to jsou možná moc silná slova. Já mám dojem, že na tohle téma bychom mohli mluvit dlouho, ale řekněte mi, vidíte po tom roce podnikání v téhle oblasti nějaké řešení, že byste konečně jako podnikatel aspoň přestal prodělávat? No, vidím v tom určité řešení. V prvé řadě o kino se musí starat člověk, pro koho to není jenom koníček, ale veliký kůň. A za druhé je to otázka dotační politiky. Bez dotací se kino prostě neobejde. Myslíte si, že kina v malých obcích a v městech zaniknou úplně? Bez dotací rozhodně. Už máte u vás také soukromého zubního lékaře? A jestli ano, poznali jste po první návštěvě nějakou změnu? My jsme se zajeli podívat do zubní ordinace v Davli u Prahy. Od úterka do pátku tady působí doktorka Hana Nekolová. A zajímá nás, jak si lékaři na soukromou praxi zvykají. Pětka zdravá, šestka zdravá, trojka zdravá, dvojka kazen, jednička zdravá, dvojka zdravá, trojka zdravá. Paní doktorko, dejte to pryč, já se vás hrozně bojím. Já slibuju, že k vám přijdu s těma zubama, ale my jsme se přišli zeptat na něco jiného. Povězte mi, co to znamená založit soukromou zubařskou praxi.
No tak nejdřív to znamená pro každého, kdo se k tomu rozhodne, že musí absolvovat dlouhé a velice dlouhé administrativní martyrium, to je oběhnout všechny příslušné úřady, pojišťovny a hlavně si musí taky připravit dost peněz, aby mohl zaplatit všechny povinné poplatky, jako je povinné pojištění a podobně. My tady jsme byli dříve součástí zdravotnického zařízení z Braslav a jako celé středisko, to je 4 lékaři, jsme se rozhodli, že zprivatizujeme činnost. Zprivatizovat majetek zatím nelze, takže jsme tady v nájmu, ale podali jsme si privatizační projekt a teď čekáme na to, jak vlastně tento náš krok dopadne. Setkali jste se na té cestě s něčím, co jste nečekali, co vás překvapilo? No tak v podstatě to se ani říct nedá. Já si myslím, že každý, když se k tomu kroku rozhodne, tak si dosti podrobně prozkoumá situaci, zjistí si, co všechno musí udělat a pak tedy, jak si se toho drží. Ale horší je to, že přijdete na příslušný úřad třeba a tam narazíte na příslušného úředníka, který toho ví asi tak jako vy o celé věci nebo ještě méně a potom tedy, jak si začínají komplikace, no ale i tak nám podařilo všechno vyřešit vlastně v době, kdy jsme si představovali, že bychom to vyřešit měli, to je do konce minulého roku, s tím, že od 1. ledna jsme tady v tomto středisku dali v nájmu a můžeme normálně pracovat. Jaká byla reakce pacientů? No tak pacienti víceméně už jsou taky připraveni na to, že se lékaři budou privatizovat a jsou spíš rádi, protože očekávají zlepšení péče a lepší přístup ze strany zdravotnického personálu. Soukromá zubní ordinace v Davli je 2 měsíce v provozu. Kdo ví, jak to hospodaření dopadne za rok? Ale lékaři nakoupili moderní zařízení a to samo o sobě je důkazem, že věří v perspektivu svého podnikání. Zásobujete nás každodenně nápady a nabízíte výrobcům, podnikatelům všelijaké nápady pro výrobní program. Těch dopisů přichází hodně, protože je nestačíme na obrazovce všechny ukázat, tak vám nabízíme pohled na stránky receptáře na každý den, kde v příroze pro podnikavé docela jistě najdou výrobní program ti podnikatelé, kteří jej hledají. Ale pokud byste chtěli třeba poslechnout pana Kolka ze Sudic, tak byste mu měli, a nejen jemu, vyrobit takovéhle nože na krouhače řepy, které prý nejsou nikde a vyvažují se zlatem. A nebo, jak píše paní Polívková z Plzně, kdyby někdo začal vyrábět takovýhle strojek na natě do kuchyně, tím se sekají natě petrželové, cibulové nebo pažitka, ten by prý prodával vesele a pořád. I když vy nám posíláte už i realizované nápady, třeba nedávno přišel pan Zeleník Stelček nám do redakce, do Jindřišské a přinesl tuhle zajímavou rouru, to je pohaněč prasat a skotu, velmi jednoduchý a humánní. A nebo přišel do redakce pan inženýr Šedivec z Jaroměře a přinesl tenhle malý zámeček. Ten by si měli pořídit ti, kdo si nepřejí, aby jejich děti telefonovali obden do Ameriky. Tím se totiž zamyká telefon i před zaměstnanci, kteří si myslí, že telefonovat je dneska zadarmo. Ale přišel nám i balík od pana Brůžičky z Brna, který nás trvale zásobuje svými nápady. Tohle je navíječ příze otočný, který může stát svisle, být umístěn i vodorovně a pan Brůžička píše, že se vyráběl před válkou ze dřeva, on, že ho zkusil udělat z plastů a z kovu a že je to moc šikovné a že doporučuje, abychom ten jeho nápad ukázali. V paneláku pražských Modřanech si na ploše 13 metrů čtverečních zařídil drogerii pan Vladimír Buberle. Napsal nám o tom před časem pár řádek a hlavně nás pozval na návštěvu. A protože si myslíme, že drogerie patří k těm potřebným službám, přijeli jsme. Třeba ten příklad z bývalé kočárkárny bude někoho u vás inspirovat. Mě zpomalu mizí papírnictví, ale
také drogerie velice málo. Myslíte si, že je to tím, že se na tomhle zboží nedá vydělat? No, vydělat se dá, ale myslím si, jako ne rychlým způsobem, jako najeli někteří drogisti, teda, že začali přirážet nepřiměřeně teda na výrobky. Takže jako ty, co tohle to udělali, tak velice rychle jako skončili, protože jako na té drogerii opravdu tam minimální rabaty a pak teda jako to jede, no, ale než se teda vydělá, trvá to, já už jedu druhý rok, ale zatím jako ještě jsem nevydělal, pořád bojuju teda s proplacením fakturama a podobně, no, není to jednoduchý, ale jde to. Vy jste si dělal takový malý cenový průzkum po Praze, jak na tom jste? No, tak od února letošního roku jsme najali třeba na prací a čistící prostředky, toaletní papír, vata, vložky, diskontní prodej a zcela jako vážně můžu prohlásit, že momentálně jsme nejlevnější v Praze. A proč jste se rozhodli právě pro samoobsluhu? No, zákazníci si chtějí vybírat zboží, přivonět si k výrobku, přečíst si o nich něco a podobně. Když to u pultového prodeje to zdržuje, není to tak přehledný, že ty zákazníci s tím výrobkem se nezastanou tak do styku jako při samoobsluze. Myslíte si, že s těmi cenami vydržíte, že udržíte na té nízké úrovni? No, musím zvýšit obrat, což znamená teda, aby nakupoval nový zákaznic, jinak by to bylo asi špatný. Jaký je zájem tady v okolí o drogerii? No, teďka můžu říct konkrétně, jako už dobrý, chycem se, takže zákaznic je dost. Ale potřebuji, abych přišlo ještě víc právě díky tomu diskontnímu prodeji, abych se udržel dále. Dobrý den, pojďte dál, můžu se vás na něco zeptat? Prosím vás, co byste řekl tomu, kdyby se tady za týden objevil místo drogerie třeba butik, sex shop nebo bar? No, to s tím bych nesouhlasila. Myslím, že potřebnější je ta drogerie. A tenhle malý zákazník nám před anketní otázkou utekl k mamince. Podnikatelé, kteří hledají odbyt pro svoje výrobky nebo třeba kontakty do zahraničí, ti teď zbystří pozornost, protože pro ně má zajímavé informace inženýr Antonín Šmíd, ředitel odboru informatiky České obchodní a průmyslové komory. Pane inženýre, jak se snažíte přispívat nebo vytvářet příznivější podmínky pro podnikání u nás? Česká obchodní a průmyslová komora se snaží v tomto období především poskytovat informační služby. Celého toho okruhu informačních služeb zvláště bych podtrhl služby kontaktní. Naši podnikatelé mnohdy věnují spoustu prostředků na to, aby se o nich vědělo, aby se informace o tom, že chtějí někoho kontaktovat, dostala do světa. Přitom ta nejjednodušší a nejlevnější forma, jak se jim to může podařit, je v obchodní komoře. Je to jednak zadarmo, a jednak je třeba říct, že obchodní komora je vstupní bránou pro zahraniční podnikatele, kteří přicházejí k nám. Kolik se jich denně na vás obrací? Denně se na nás obrátí 50 až 80 žadatelů, většinou písemně, ale docházejí také osobně, faxují, telefonují. Takže frekvence požadavků na kontakty z naší databáze je obrovská. To jsou tedy požadavky zvenčí dovnitř státu. A jak projevují o práci obchodní a průmyslové komory, naši podnikatele, už máte první vlaštovky, které by šly směrem ven v těch požadavcích o kontakty? Naši podnikatelé vědí o tom, že my umíme poskytnout jejich požadavky, jejich nabídky také do světa. A my to děláme, my sbíráme tyto požadavky, umístíme je do počítačového souboru na disketu a tuto disketu samozřejmě v cizojazyčných verzích poskytujeme už dnes na 60 míst v Evropě. Jsou to obchodní komory, instituty na podporu obchodu, jsou to různé soukromé informační sítě a podobně. Jaké další zajímavé možnosti, nápady, služby můžete nabídnout v obchodní a průmyslové komoře našim podnikatelům? No, když už se podaří ten kontakt proměnit v kontrakt, tak potom přichází starosti s vývozem, eventuálně dovozem. Pak přichází ke slovu naše velmi žádaná služba a to je celní sazebník. My ten celní sazebník máme zpracovaný také ve formě počítačového programu a ten nejenže poskytne údaje o sazbách, ale také umožní
vyplnit jednotnou celní deklaraci a tedy připravit takto doklad pro průchod celnicí. Je to tady. Jsou nápady, které vám můžeme představit v naší poštovní rubrice. Ale jsou také nápady, se kterými nás televizní technici do studia nepustí. Pan Hrbáček potřeboval opravit disky kol na svém automobilu. A podívejte se, na co na všechno nepřišel. Dal dohromady pistoli, která dokáže očistit od starých nečistot, nánosů i rzy, dlaždičky, omítky, cihly, střechy, ploty i pracovní nástroje. Stačí dobrý nápad, troška štukového písku, kompresor, ochranné brýle, rukavice a také šikovné ruce. Tlakem vzduchu a písku nemusíme předměty jenom čistit. Můžeme na jejich povrchu vytvářet i rozmanité nápisy nebo dekorativní vzory. Před měsícem jsme vám představili podnikatele, který se už nemohl dívat na to, jak se někteří jeho kolegové oblékají a založil módní pánskou konfekci. Náš dnešní host, pan Jaroslav Seifert, zase nerad viděl, jak se někteří podnikatelé chovají a založil na tom svoje podnikání. Pane Seiferte, je o ty vaše kurzy zájem? Musím přiznat, že ano. A to jak u malých podnikatelů, tak i u velkých podniků. A z různých oblastí. Co je tam učíte v těch kurzech? Jak vypadají takové kurzy chování pro podnikatele? Řekl bych, že v našich kurzech jsou dvě základní osy. Jedna je vnější chování a druhá je vnitřní chování a zvlášť chování celého týmu. V našich kurzech vycházím ze svých praktických poznatků, kdy v prodejním týmu při prodeji tváří v tvář jsem se často setkal s tím, jak mnoha lidem, kteří jsou výborní, maličkosti kazí jejich úspěch. Jsou to třeba i telefony. Mnoho lidů má problém s telefonováním. 75% kontaktů se pokazí proto, že ústředna nevezme telefon, že neumí pozdravit, že se neumí představit. A vy tady v tom telefonu to všechno vysvětlujete, jestli se nemýlím, tam vevnitř jsou i pokyny, víte? Ano. Jak to udělat, aby se telefonovalo tak dobře, aby firma měla obchodní úspěch na 100%. Jaké další možnosti nabízí ten váš kurz? To byl jeden z příkladů. Většinou pracujeme v kurzech v týmech kolem 20 osob a vycházíme ze základního poznatku, kterým je skutečnost, že každý z podnikatelů, který to myslí vážně a chce dosáhnout svého úspěchu, najde produkt na trhu, který může umístit. Tedy to je výrobní program, dejme tomu, ano? Ano, nebo služba. Poměrně snadno. Hůř nachází způsob, jak dobře vyrábět technologie, tak, aby ho to nestálo mnoho peněz. A když dobře vyrábí, tak se ty možnosti zvětšují o něco. Ano, a pak nachází způsob, jak prodávat. Marketing trhu a prodej. A zase se mu zvětší a rozšíří možnosti odbytu jeho výrobku. Ano, ale jedna věc je velmi těžká. Jak získat své spolupracovníky, své zaměstnance, dokonce i společníky k tomu, abychom se všichni chovali stejným způsobem. A to je to nejhorší, to je otázka postojů a motivace. No a do toho jsme se právě pustili, ze všeho nejhorší. Jak dlouho, když jsme u té tabule, která nám to názorně ukazuje, jak dlouho to trvá, než se ten podnikatel naučí prostřednictvím vašeho kurzu chovat tak, aby měla jeho firma úspěch? Záleží na tom. Jsou lidé, kteří mají negativní motivaci, nejsou
nemají důvěru ke svým lidem, že se to nemusí naučit nikdy. A mají problémy. Stále jim odcházejí lidé a stále přicházejí nové. Noví, ale znám moc lidů, který v našich kurzech po dvou, po třech dnech už pracují se svým týmem daleko líp a dopřejou lidem a dají jim příležitost, aby pracovali s radostí. A pak se ten tým chová stejným způsobem, sleduje stejný cíl. Čili vy se domníváte, že když se podnikatel naučí chovat tak, aby jeho lidé pracovali s chutí, s radostí, že jsou ty výsledky podstatně lepší, než když má jenom zajímavý výrobek a dobře prodává. Ano. Pane Seiferte, jak ty vaše kurzy končí? Mají na závěr nějaký diplom nebo vysvědčení, nebo můžete jim nabídnout potvrzení o tom, že ten, kdo absolvoval váš kurz, má zaručený úspěch ve firmě? Zaručit se všechno nedá, ale prospěch a užitek z našich kurzů lidé mají a proto nás doporučují dál. A v některých kurzech máme i takový pěkný pozdrav na závěr kurzu a ten spočívá tady v tom razi. Já, než ho použijete, tak bych kromě toho, že bych pozval diváky do vašich kurzů, tak bych je pozval i na některé zajímavé semináře, kurzy a akce, které se týkají podnikatelů. To byla poslední informace z dnešního scénáře Receptáře. Nám už nezbývá, než naplnit tu poslední 22. stránku. Pane Seiferte, pojďte nám tu závěrečnou znělku orazítkovat, jako to děláte u těch vašich diplomů a vysvědčení pro podnikatele. Buďte tak laskav. Rád. Snažil jsem se začít něčem podnikat, ale nikdy povolení nedostal jsem podnikat. Na smrtelný posteli mi řekl děda, koukni, máš-li tuhle velkou touhu, neváhej a poukni. Už je to tady, nemusím už drhnout, už se můžu u nás doma do něčeho vrhnout. Už je to tady, nejedno znám řemeslo, rozjedu to, divil bych se, kdyby mi to neneslo. A když budu hodně dělat, možná budu v ranci, život je hned nějakej lepší, když jsou pryč ty kánci. Už je to tady, možná, že mě čeká krach, nezblázním se, začnu znova, z toho nemám strach. Celý život snažil jsem se začít v něčem podnikat, ale nikdy povolení nedostal jsem podnikat. Na smrtelný posteli mi řekl děda, poukni, máš-li tuhle velkou touhu, neváhej a poukni. Už je to tady, z práce já mám požitek, lidi trochu závidějí, mají však ze mě užitek. Už je to tady, moje firma pokvete, nemusím se bát, že se mnou nějakej lenoch zamete.